Protože všechno je to otázkou možná času, možná velký silný vůle, pokud ji bude mít a bude chtít ještě s tím něco udělat, tak si myslím, že na to pořád má. O ten comeback si myslím, že ani nejde. Bude o její spokojený, radostný život, o její štěstí. A to není závislé vůbec na nějaké kariéře. Ona není šťastná. Aby vyhodila všechny ty nohsledy kolem a řekla si, ano, já sama teď chci se změnit, vrátím se tam, kde jsem byla, já jim to všem natřu. Momentálne posledný Ivetin priateľ Jozef Richtárs oslovuje dôverne svoju milovanú Džambulka. Ako vlastne toto tajúplné slovo vzniklo? Znie to tak orientálne ako napríklad Džamahíria či Burka. Že by to Richtárs spojil, tak by bolo Džamburka, Džambulka, Bambulka. No budete prekvapení, on sám vám vysvetlí, ako toto mimoriadne populárne slovo v Česku vlastne vzniklo. Když mi babička dělala bambuly na kulicha a tenkrát vlastne v té době, kdy jsem chodil do školy, tak jsme se předháněli, kdo bude mít největší bambul na tom kulichu. A ta bambulka byla barevná, byla krásná. No a já jsem teda vím, že si tomu říkal Džambulka. Džambulka je v kurze. Presne to padlo do rany Čechom, ktorí sú považovaní za národ recesistov. A opäť sa to potvrdilo. Toto nežné pomenovanie, ktoré používa Richtár s láskou, si už osvojili dvaja podnikavci z Plzne. Jednoducho si ho dali patentovať. Tovar s týmto označením, nevedno, či to bude pálenka alebo niečo iné, zrejme nenechá na seba dlho čakať. Výraz Džambulka zlidověl doslova rychlostí blesku. A není proto divu, že dva podnikavce z Plzně napadlo si slovo Džambulka zaregistrovat jako obchodní značku. Přihláška byla podána 8.8., to znamená relativně nedávno. Zatím ještě nebyl zaplacen ani správní poplatek, který v tomto případě bude činit 5500 korun. Úřad řízení zatím nezahájil a vyčkává zaplacení poplatku. Lhůta je jeden měsíc. Pokud se zjistí, že ta přihláška odpovídá tomu, co stanoví zákon, pak bude zveřejněna a veřejnost může v namítacím řízení 3 měsíce namítat nebo podávat připomínky. Zdůrazňuji, pokud ho kdokoliv zneužije, podám trestní oznámení za zneužití, protože samozřejmě vůbec mě nezajímá, jestli se ho někdo bude nějakým způsobem patentovat, prostě sebral mi ho. Oděvy, obuv, nápoje a internetové nebo dodavatelské služby, to všechno bude zřejmě už brzy moci nést jméno Džambulka. Zdůrazňuji, že kdokoliv ho užije, tak je to u mě zloděj a ten, kdo by to chtěl použít, by měl v první řadě s náma jednat, se mnou, jestli vetou, jestli mi k tomu dáme svolení. Není divu, že je Richtář kvůli registrování značky Džambulka tak rozhořčený. Vždyť slovo Džambulka pochází už z jeho dětství. Iveta Bartošová, alias Džambulka, sa už vrátila zo psychiatrickej liečebne v pražských Bohniciach domov. Ako sama tvrdí, piť už nebude. Vraj alkohol nevyhľadáva a ani ho nepotrebuje. Psychiater však Ivete neverí a jej slova považuje za milosrdnú lož. Džambulkine umiestnenie do nemocnice na doliečenie sa nepodarilo. Iveta tvrdí, že maximálne jej postačí dochádzať na terapiu ambulantne. No, uvidíme. Více jak měsíc celá republika sledovala, jak se zpěvačka potácí mimo realitu a dnes a denně je spojovaná s pitím alkoholu. O alkoholismu Bartošové se ale mluví už pochopitelně mnohem déle. O to víc překvapující je její poslední zpověď. Mě to nevadí, když si někdo vedle mě dá alkohol. Já ho nepotřebuju, nevyhledávám. Každý člověk, který má nějaký problém, jakýkoliv, kdy se mu nedaří, kdy má nějaký psychický problém, tak nikdo to řeší různým způsobem. Řada lidí, tisíce lidí tyto problémy samozřejmě řeší si otevřou skleníčku a věřím tomu, že už vlastně jako půjdeme tou správnou cestou a že to všechno zvládneme. Napiješ se ještě někdy nebo ne, už vůbec? Nikdy. Nikdy. Nikdy už nebudeš pít? Ne. Tak tomu říkáme takzvaně pia fraus, zbožná lež. Jestliže si tohle myslí člověk, který je takhle hluboce závislý na alkoholu, tak to je znát, že ten svůj úmysl nemyslí příliš vážně. Zatímco Bartošová je očividně o svém rozhodnutí přesvědčená, odborníci už tak optimističtí nejsou. Odvykání alkoholu v tomto stádiu vyžaduje ale velikou a velice přísnou abstinenci, která musí být zaručena v zařízení, který zároveň tomu člověku poskytuje něco jiného. Ambulantní léčba, kterou zvolila i Bartošová, je vhodná pouze pro osoby dostatečně motivované, bez těžkých tělesných a psychických potíží a s dobrým sociálním zázemím. Jestliže se pití někomu vymklo z rukou takovým způsobem, že i přes upřímnou snahu pije dál a hromadí se mu problémy, je lépe začít se léčit ústavně.
vlastne Ivetin priateľ a milenec v jednej osobe, Jozef Richtár, napadol jej ďalšieho obdivovateľa a priateľa, istého pána Macuru. Pán Macura to myslel dobre, keď priniesol v igelitke Džambulkine tričko a nohavice, ktoré si zabudla u neho pri ich spoločných potulkách svetom. No pán Richtár si to vysvetlil po svojom a oheň bol na streche. Iveta Bartošová a Jozef Richtář si po zásnubách klidu příliš neužijí. Zdeněk Macura se rozhodl vrátit zpěvačce její věci. Je, můžeme se podívat, co pro ní máte? Tričko, co měla na sobě, to vidět na tom videu taky a pak jako kalhoty. Jo, a ještě jako klíče. Macurovi jeho plány ale nevychází. Iveta si šla si po obědě lehnout. Během 15 minut přijíždí Jozef Richtář, jako by měl na Macuru snad nějaký radar. Nejprve Macuru ignoruje. Ptáme se na vyjádření ohledně zásnub, kvůli kterému jsme za ním původně přijeli. Zásnuby byly úžasný. No jistě. A chci se zeptat, jak dlouho jste to plánoval, ty zásnuby, a bylo to pro Ivetu teda překvapení? Ty zásnuby jsme, prosím vás, plánovali zhruba rok. Svatba bude v kostele. Prstýnek jste vybírala sám, nebo se ho vybírala Iveta? Prstýnek si vybírala samotná Iveta. Jo, byli jsme tam společně, ale ona se vybrala, protože já jsem chtěl, aby ten prstýnek se jí každopádně líbil, aby to byl prstýnek, který bude ráda nosit, a takže byla u toho, jo. Pak do rozhovoru vstupuje Zdeněk Macura a začínají se dít věci. Vypněte, prosím vás, tu kameru, vypněte tu kameru. Ještě jednou, něco takového řekneš, tak ti tady plácnu, vypněte to. To vypínáte, jo. Co si to dovoluješ, ty dobytku, co si udělal? Víš, co si udělal ty prase v tom, v té Itálii? Ty jsi vzal k moři, ty dobytku. Ty jsi vzal k moři. Co jsi to udělal? Co jsi to udělal, ty dobytku? Na to přijíždí policie, vyslýchá Richtáře, poté dohání kvůli výslechu Macuru. Kauza ale pokračuje, a to lékařskou zprávou z Rakouska. Podle Richtáře jsou v ní důkazy, že rozhodně nemohl Ivetu Bartošovou před jejím odjezdem do Itálie zbít. A i to má řešit ruka zákona. Tak, Ivete, želáme, aby si svoj život dala už konečne do poriadku. Na dnes to bolo všetko. Topstar bude pokračovať od 2. septembra denne, od pondelka do piatku. Dovtedy dobrú noc a dovidenia.